Víme, že jste všichni natěšeni na nové zprávy z Blizzconu a my samozřejmě také pracujeme na nich. Ale teď se na nás pořád valí ještě úplně nová a velká smršť novinek. České studio Warhorse uveřejnilo 7 modovacích nástrojů k jejich hitu Kingdom Come Deliverance. Modeři mají nyní možnost vytvářet kompletně vlastní NPC postavy, dialogy, úkoly i cutscény. Dostávají tak stejné nástroje, jaké měli i vývojáři. Na Nexus Mods je možné dokonce pro zájemce nalézt i základní tutoriály. Ignorovali jste zatím Apex Legends, protože jste si nemohli najít do hry dva kamarády? Od příštího úterý už nebudete muset. Na omezený čas bude totiž možné hrát pouze ve dvou hráčích. V respawnu tak zjevně poslední dobou testují, co hráče baví nejvíc. Pomocí nového traileru nám bylo oznámeno datum vydání samurajské Souls-like rubačky Nioh 2. Stane se tak 13. března. To ovšem není všechno. Veřejná beta bude přístupná od 1. do 10. listopadu, a to pro všechny majitele PlayStation 4. Patří to sice více na Netflix než sem, ale nemůžu vás o to připravit. Netflix vydal nový trailer pro připravovaný seriál o Zaklínači a ten je ku podivu dost dobrý. Dokonce tam můžeme nalézt odkaz na videohru, a to pomocí Kádě s Geraltem. Epic v rámci Halloweenu rozdává zdarma survival hororovku Soma a přihazuje také tematický kostým quest. V něm si budete moci zahrát za opravdické koledníky. Dobré zprávy přinášíme i z táboru Steamu. Nový vzhled vaší herní knihovničky se totiž konečně přehoupnul z beta testování do standardní verze a starý vzhled tak už je na dobro pryč. Československý tým Beat Games, stojící za fenomenálním Beat Saberem, nás napíná. Na jejich Instagramu se totiž objevila tancující kostička a nikdo neví proč. 7. listopadu se to ale máme dozvědět. Ale nebojte, já se to pokusím rozlousknout dříve, třeba do dalších 90 vteřin. Přímo v průběhu natáčení tohoto dílu 90 vteřin přišel Fiola do studia, rozrazil dveře a řekl: Gelu, tvůj scénář je naprosto neaktuální, protože vím, že jsi chtěl mluvit o tom, že budeš navnazovat lidi třeba na další Showtime nebo další díly 90 vteřin, kde se konečně budou řešit věci z Blizzconu. Ale ne, bohužel, on o tom bude právě teďko streamovat. Dokonce to vlastně vy víte pravděpodobně dřív, než vůbec vyjde tohle video, takže celá moje scéna je naprosto zničená. Ale víte, co pro vás mám? Víte, jako vždycky, jsou to tady tyhle dvě videa, na která se můžete určitě podívat. Zatím ahoj!